V této animaci si ukážeme, jak vytvoříme následující textové pole s nápisem Blahopřejeme. Jako výplň zvolte předvolený přechod Lidný, ohničující čáru vyberte plnou modrou, písmo zvolte typ Times New Roman velikost 72. Nápis zarovnejte na střed. Na panelu nabídek Vložit Zvolíme příkaz nabídky Textové pole. Všimněte si, že kurzor myši máme nyní zobrazen jako křížek. Uvnitř zobrazeného kreslícího plátna kurzorem myši najdeme na místo, kam chceme textové pole vložit. Nyní stiskneme levé tlačítko myši, držíme ho stisknuté, a táhnutím myší upravíme velikost vznikajícího textového pole. Když už se nám rozměry textového pole zdají optimální, tlačítko myši uvolníme. Pomocí úchytových bodů můžeme ještě doladit jeho velikost. Klepnutím do plochy textového pole do něj můžeme začít psát. Napíšeme text nápisu. Pak text označíme a nastavíme požadovaný typ písma Times New Roman a jeho velikost 72. Celý nápis zarovnáme na střed. A zbývá nám zvolit požadovanou barvu výplně a tloušťku a barvu ohraničující čáry. Klepneme na okraji textového pole pravým tlačítkem myši a zvolíme nabídku Formát textového pole. Na kartě barvy a čáry vybereme barvu pozadí a jeho orámování. Nejprve u položky barvy klepneme na položku vzhled výplně a potom na kartu přechod. Zde u položky barvy zaškrtneme políčko u položky předvolené a z nabídky vybereme možnost rozednění. Svůj výběr potvrdíme stiskem tlačítka OK. Zbývá u položky Čára nastavit modrou barvu Čáry a její vzhled. Svůj výběr opět potvrdíme stiskem tlačítka OK.